Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Šéfrovi kšefty. Odstranit škody. To je jedno z nejdůležitějších pravidel v dílně věznice pro mladistvé delikventy. Rozvyklaná židle, rozbitá lampa, vše, co se dá opravit, přijde na pong, zbytek do popelnice. Mr. Heinz, jak mu trestanci říkají, je kliďas. Má velkou postavu s rozložitými rameny a na vrásčitých tvářích pěstění plnovous. Malá modrá očka na Rašída přátelsky pomrkávají. Chlapče, že si ještě nikdy neklížil dřevo, veď? Poklepával obrovskými prackami na desku stolu a pokračoval. Tady ten těžký stůl je sesazený a sklížený. Není v něm jediný šroub, jediný hřebík, sedni si na něj. Rašídovi to je nepříjemné, nechce si na stůl sednout. Před ním stojí vysoký muž, na kterého musí koukat ze spodu, protože je daleko vyšší. Další pravidlo v lochu zní. Když s tebou někdo mluví, musíš na něho koukat. Mr. Heinz popadl Rašída pod paží a posadil ho na pracovní desku jako malého kluka. Rašíd otočil hlavu ke straně a zčervenal rozpaky. Rukama si stíral dřevní prach z pracovních kalhot a potichu mumlal. Jo, je to dobrý stůl, rozumím. Je mu divné, že se nikdo nesměje. Ostatní v místnosti všechno sledovali, ale v zápětí se zase věnovali své práci. Tady se nikdo škodolibě neposmívá. Tady je vůbec málo věcí k smíchu. Když se večer zhasnou světla, je každý sám se sebou a tíživé myšlenky, které se pak vynoří, jdou ruku v ruce se strachem. A strach zažene smích. Rašíd si prohlíží stůl podrobněji, zkoumá pospojované části a je fascinován přesností, s jakou jednotlivé dřevěné díly do sebe zapadají. Tak detailně si ještě žádný stůl neprohlížel. Tohle je práce na míru. Předsevzal si, že bude pracovat taky s větší přesností. Truhlařina ho dokonce baví, když řeže a brousí, je zaměstnán a přitom zažene chmurné myšlenky, vzpomínky na dny strávené na svobodě, přání dát si aspoň malý lokty lidinu. Drogovou závislost pomalu dostává pod kontrolu, míní doktor, a je s ním spokojený. Ale co ten ví? V každém případě ne to, že Rašíd dostává do lochu čas od času kokain. Rašíd to nechápe, proč veřejnost, když se taková věc prolákne, vždycky dělá takový teátr, jen proto, že někdo propašuje do celý pár balíčků trávy nebo pár gramů kokainu. Venku ho lidi taky berou, tak proč konec konců ne taky tady? A vždycky se najde někdo, kdo zná někoho a ten dokáže obstarat věci zvenku. Jediné, co musí klapat, jsou prachy. Kdo platí, ten dostane, co chce. Jedno co. V lochu můžeš dostat skoro všechno. Potřebuješ jen správné kontakty a jednoho dozorce, který přivře jedno oko, nebo raději obě. Někoho, jako je Šéfr. Mezitím se zlomená ruka Rašídovi dobře hojila, cítí už jen malé bolesti a nemá ji moc zatěžovat. Na to on ale nedbá. Vlastní tělo mu je fuk. Považuje ho jen za balast. Nejraději by už vůbec nechtěl trčet v tomhle vyřízeném těle s orgány zničenými drogami, s ochablými svaly a tmavými kruhy pod očima. Už jako dítě chtěl být někým jiným, jen ne Rašídem. Svůj život považuje za nenormální, protože je v lochu, protože každé ráno vstane a ptá se, kdy to už konečně všechno skončí. Nemá žádný plán, žádný cíl, na který by se těšil. Neexistuje nic než ta skutečnost, že žije a přesto v podstatě nežije. Ale smrt mu připadá daleko těžší a tak je ještě pořád tady. Jediné, co by ho teď ještě mohlo povzbudit, je pár kapek tylidinu. Představuje si, jak je nechává pomalu klouzat do krku, tak, jak to už dělal nesčetněkrát. Ale tentokrát by si vychutnal každou jednotlivou kapičku a pomalinku ji spolknul, beze spěchu,
ne jako jindy ve chvatu. Pak by se dostavil ten úžasný pocit, ta slastná radost. Jeho tělo by konečně pocítilo rozkoš, každý nádech, každý pohyb byl nabitý energií. Byl by to ten suprový pocit, který se nedá s ničím srovnat. To nejlepší, co kdy zažil. Rašíd se dlouho snažil svou závislost na drogách tajit. Muž, který je feťák, už mužem není a požívá stejně málo respektu jako muž, který nechává urážet svou matku. Rašíd přišel o velký kus své cti od doby, co se jeho přátelé ze čtvrti dozvěděli, že fetuje. Ze začátku brali drogy všichni, ale většina s tím počase skončila nebo přišla na trávu nebo alkohol. Jen Rašíd s tím nepřestal, naopak. Zvyšoval si dávky kapek a bral další omamující prostředky, které byly zrovna po ruce. Mohl to být klidně i jedna krysy, nikdy se neptal, co právě políká, šňupá nebo hulí. Jediné, co ještě neskusil, bylo píchat si. To, že fetuje, poznali jeho kolegové v base hned první den a neuplynuli ani 2 hodiny, když ho oslavil jeden spoluvězeň, jestli něco nepotřebuje. Tehdy Rašíd ještě z díky odmítl. Nikomu tady nedůvěřoval, ale teď to tady bez Stylidinu už nevydrží. A tak potřebuje šéfra. Šéfr je jeden dozorce ve věznici pro mladistvé. Ve svých 26 vypadá skoro ještě jako mladiství. S krátce stříženými rudými vlasy a množstvím pych vypadá přátelštější, než ve skutečnosti je. Hodně toho napovídá a chlubí se před vězni tím, jak vždycky tvrdě zasahoval, když byl povolán do akcí na 1. května. To byla super doba, to jsem vždycky těm asociálním zmrdům jednu pěkně ubalil přes držku, i když se nebránili. Pamatujte si to. Dozorce s vypucovanými botami a vášní pro rychlá auta a svou technokočičku Mandy z Lichtenbergu si v Lochu udělal reputaci jako spolehlivý obchodní partner. Šéfr je velkohubý, snadno vznětlivý a nikdy nestrpí, aby mu někdo odporoval. Denis, který sedí pár cel od Rašída, si se šéfrem dobře rozumí. Šéfr je vlastně jeho příjmení a říkají mu tak pouze mezi sebou všichni. Jen Denis, který tu sedí už 4 roky, musí takhle říkat zcela oficiálně. I když cizince zrovna v lásce nemá a taky z toho nedělá žádné tajemství, přišel šéfr jednoho dne na přání Denise také k Rašídovi a nabídl mu, že mu obstará malé množství trávy. Peníze dostane Mandy od Rašídova bráchy Jusufa přímo v jejím malém nechtovém studiu, tak neproběhne výměna ve vězení a celá věc je relativně bezpečná. Rašíd nemůže šéfra toho sráče ani vystát, ale musí s ním udržovat dobré vztahy. Nakonec všechny jeho pokusy s drogami skoncovat v posledních měsících po pár dnech opět ztroskotaly. A on dosáhne klidu jen v okamžiku, když si sem tam vykouří malého jointa. Šéfr dodává v Lochu všem. Nejdůležitější kontaktní osobou je pro něho Denis, protože ten zaručeně nic neprovalí, to šéfr ví. Nakonec byli kdysi sousedé. Kdyby šéfrová matka nevsadila všechno na to, že její syn bude chodit do školy v lepší čtvrti, seděl by teď šéfr tam, kde sedí Denis. V celé. Šéfr měl větší štěstí, co se rodičů týče. Hele vole, mám ty bandě Arabů opravdu věřit? Nepřipadaj mi tak korektně, jak si myslíš. Naposledy ten týpek nechával prachy u Mandy a hned jí chtěl pozvat na jídlo. Asi mu dám do držky. Denis se musel po každé naivitě dozorce smát. Inteligence šéfr moc nepobral. Když na to tvoje stará přistoupí, je to její vina. To přeci nemůžeš dávat za vinu těm Arabům. Jejich ženy se nedají od nikoho ani oslovit. Nechtěj mě rozčílit, ty kapesní zlodějíčku. Mandy se od něj nenechá ukecat. Hned mi to řekla. Denis potlačil smích a odvětil. Okej, mrzí mě to, nechtěl jsem tvou ženu urazit. Ale pojď se teď dohodnout.
Já to těm klukům objednám a oni se budou v budoucnu držet zpátky. Jinak je ale všechno v pořádku, ne? Prachy souhlasí. Od příštího týdne je zboží dražší. To můžeš svým kolegům vyřídit už teď. Máme tu zasranou ptačí chřipku a kontroly jsou tak přísné, že je v Berlíně o trávu nouze. To je fakt. Místo 8 eur teď bude gram za 10. Šéfr je ve věznici pro mladistvé jeden rok a za tu dobu si vybudoval věrnou klientelu. Díky těmto vedlejším příjmům si může dovolit leasing své Mazdy Cabrio a dvakrát do roka dovolenou na Malorce s Mandy. Šéfr je šťastný člověk. Každý večer odjíždí spokojeně do svého třípokojového bytu v novostavbě s laminátovými podlahami a jižním výhledem. Uvelebí se a nechá se obsluhovat svou Mandy, které přezdívá Myško. Dokázal to. Má to, o čem hoši v base jen sní. A tohle vědomí ho zvlášť hřeje. Někdy, když tak přemýšlí o tom, co si v životě ještě přeje, je jediné, co ho napadne, Porsche. Tento sen si chce bezpodmínečně splnit. A k tomu je potřebuje ty malé kriminálníčky, ty závisláky na drogách a na práškách, kteří žadoní, aby si vzal jejich peníze. Rašid žebrat nemusí, řídí všechny kšefty přes Denise, vězení je dalo dohromady. Až bude na svobodě, spojí se s Denisem. To je jasné, má s ním velké plány. Ale než k tomu dojde, opravuje zatím Rašid starý nábytek, to se za poslední dobu naučil dobře. Mistr je na něho hrdý. Od té doby, co Rašid spravil starou komodu, viděli všichni, jak je šikovný, zvláště když jde o jemné práce. Pohubnul je tak hubený, že mu z propadlých tváří vyčnívají lícní kosti. Štíhlými prsty zlehka přejíždí po popraskaném furníru staré truhly. Líbí se mu žilkování a kresba dřeva. Přemýšlí, jak by mohl provést opravu. V takových chvilkách skoro zapomíná, že je ve vězení. Zapomíná na svou touhu po svobodě. Dokonce i myšlenky na nejistou budoucnost jsou jako odváté, když vdechne vůni šelaku a politury a opatrně vylepšuje furnír malými kousky dřeva, které pečlivě uschovává v lepenkové krabici na náhradní. نسيت الحلو يا حبيبة يا قمر صارت لغيري وبعدني بس لا Ještě nikdy Rašik nepracoval na ničem, kde by pak na konci viděl výsledek. Práce byla pro něho cizí pojem, až na těch pár hodin, kdy pomáhal tátovi při opravě aut. Dřív byla práce pro něho otroctvím, jen hlupáci chodí 8 hodin denně do práce, aby se pak konečně o víkendu mohli do sytosti vyspat. On, když se mu to zachtělo a jak dlouho chtěl, tak to u nich v rodině dělali všichni. Ale teď, když sedí u svého ponku a vlastníma rukama kousek po kousku, krok za krokem lepí a šroubuje, stlouká a leští a na konci před sebou vidí lesknoucí se kus nábytku, popadne ho takový pocit hrdosti, jaký by si nikdy předtím nedovedl představit. Rašid neví, jak dlouho to ještě vydrží, jak dlouho ještě bude moci zahánět myšlenky na nejistou budoucnost, které mu připravují bezesné noci. Už nepatří mezi nejrychlejší, je závislý a všichni to vědí. Chlapi v base jsou nemilosrdní, když zjistí u druhých slabou stránku. Pak není úniku. Rašidovi slabé stránky už všichni znají. Je popudlivý a je slabý. Kdyby neměl vedle sebe Denise, dávno by ho odrovnali. Dílna je jeho útočištěm. Hodiny, které tu tráví, jsou pro něho malým štěstím. Žádné blbé keci, žádné rvačky. Sotva se stačil vypořádat s vězni, co mu dělali problémy, už přišli noví. Celý se téměř denně zaplňují novými vězni. Většinou to jsou mladí Arabi a Turci, co mu znepříjemňují život. Mají pro něho jen opovržení, protože je feťák. Jeho přátelé Sami a Daniel
Reagovali stejně jako ostatní, když poznali, že s ním není něco v pořádku, že má u sebe pořád lahvičku tylidinu a nikdo mu už nedůvěřoval, protože se stal závislým. V jejich očích byl odteďka ztraceným případem. Rašíd sám to dlouho nechápal. Dlouho, příliš dlouho věřil, že může kdykoliv přestat. Stačí chtít. Stejně jako vždycky mohl přestat brečet, když ho táta mlátil. Nebo když přestal milovat Beu, zkrátka jen tak, ze dne na den. Rašíde vyříct svýmu bráchovi, že příště musí zaplatit víc. Rašíd nenáviděl šéfra za to, že byl tak úplatný. A nenáviděl ho, protože věděl, jak je na tom mizerným policajtovi závislý. Rašíd se ve svém životě setkal už se spoustou policajtů. A i když je nikdy nemohl moc vystát, dovede to přeci jen ocenit, že existují lidé, co zastávají právo a pořádek. Lidé, na které se dá spolehnout. Naproti tomu je šéfr ostudou policie. A Rašíd sám byl vydán šanc, je závislý na skorumpovaný policajtský svini. Hele, Rašíde, rozuměl jsi mi, nebo ti to mám říct arabsky? Rašíd přikývne, aniž by se přitom na šéfra podíval a otočí se. Je ochoten zaplatit za trochu fetu jakoukoliv cenu, ale s šéfrem mluvit nechce. Nechce mu darovat ten pocit, že ho akceptuje, že akceptuje tón, s kterým s ním mluví. Malá jiskřička hrdosti v něm přeci jen zůstala. Možná, že to je právě tahle trocha hrdosti, která ho ještě drží, aby se svým životem neskončil. Rašíd se už nedovede na svou práci plně soustředit, nervózními a hektickými pohyby osehává pracovní nástroje. Jeho pohled těká z místa na místo, aby našel pevný bod, kterého by se mohl zachytit. Cítí pohledy svých spoluvězňů, ruce malého Murata, který se neohrabaně snaží svými napuchlými prsty sklížit tenké lišty rámu jednoho obrazu. Rašíd si všiml, jak se mu na čele perlí pot a jak se Murat samým soustředěním kouše do jazyka. Murat je ve vězení taky už pár týdnů. Jeho a Rašídova cela leží vedle sebe. Někdy se spolu v noci baví přes malé zamřížované otvory, které vedou do dvora. Murat je klidný chlapec, taky toho moc nepobral. Jen při poslední rvačce zarazil protivníkovi muž příliš hluboko dozad a ten skoro vykrvácel. Jinak je ale Murat docela milý, nekrade a není v žádné zločinecké bandě. Rašíd si myslí, že je vcelku dobrý kluk, jen se nesmí hecovat. Poslední Muratův protivník urážel jeho matku a takovou věc si nenechá žádný čestný muž líbit, protože čest je to jediné, co zbude, když člověk už nemá vůbec nic. Na okenním parapetu stojí rádio. Truhlárna je jediným místem ve věznici, kde se smí poslouchat muzika. Mistr Hanc si myslí, že to chlapce povzbuzuje a motivuje k práci. V podstatě mu je jeho chráněncům tak trochu líto. Nevidí v nich jen kriminálníky. Nakukuje jim taky za fasádu. A tam většinou vidí zlomeného, mladého člověka, kterého se snaží mistr Hanc oslovit prací s hoblíkem, pilou a kladívkem. Při rytmu R&B z rádia Rašíd zbystřil. To je hudba propitých nocí na diskotéce Tor 18, vlažných letních večerů na ulici, v otevřeném autě s rádiem puštěným na plný pecky. Kdysi byl králem sídlištěm, ty časy jsou ale pryč, toho si je vědom. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.